Píseň z 20. století. Česká. Známá. Voda živá. Ne. Je to... Ne. Voda, čo má drží nad vodou. Ne, to je slovenská. Tak nějaký topí se tam? Ne, moc snadno se želva. Želva. Ne. Ne? Jo, to byla jasná želva. Počkej. Pán v klobouku je pod vodou, je to pod vodou. Pod vodou je špatně. Ne. Počkej. Jo, topím se ani nevím jak. Ne, to taky není žádná písnička, to jsem si vymyslel teďka. Pan Maxián si to zapsal už ten text. Smutná bude smutná princezna, to je... To... Ne, počkej, ne. Hymna neplavců. Se v tom textu, sakra. Ale jsi dobrá, pojď, dáváš to. Ponorka, auto... jedu někam, co říkáte? Já vás neslyším. Plavu si ani nevím jak. Ne. 13 sekund. Ne. Jožin z Bažin? Jo! Jožin z Bažin je správně. Jo! Ale s nápovědou, že až tady to prostě. Tento pořad sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.